Tak jo, tady takhle stojím, dobře, asi předpokládám. Tak, dobrý den, já se jmenuji Tomáš Vondra, vítám vás na takovém workshopu nebo rozšířený technický prezentaci, která se týká hackování Postgresu. Otázka je, nebo já teda, abych se představil, jsem dlouhodobý přispěvatel do Postgresu, dneska jsem vlastně jeden z komiterů. Mimo jiné teda jsem předseda CSPUGu, což je zapsaný spolek, který organizuje komunitní akce pro Postgres v Čechách. A z toho důvodu se snažím jakým způsobem podporovat komunitu, rozšiřovat ty řady těch vývojářů a tak dál. Dneska pracuju teda pro Microsoft v tom open source týmu, který se vyloženě podílej nebo zodpovědný za vývoj Postgresu v rámci Microsoftu, toho open source produktu. A z toho důvodu jsem vlastně i tady, abych nějakým způsobem vysvětlil, jakým způsobem pracovat se zdrojákama Postgresu, jak dělat jako některé základní věci, úkony a tak dál. Což je vlastně ten důvod, proč jsem tady. Takže dneska to, co já bych vám chtěl tady přednést, je, jak dělat ty základní úkony s Postgresem, jak prostě zbuildovat zdrojáky, jaký jsou tam varianty, jakým způsobem dělat nějaké testování, jakým způsobem já přistupuju k psaní patchů a tak dále. Hodně z toho je takový ty úplný základy, protože dneska vývojáři třeba neznají ani, jak fungují autotools a tyhle ty věci. Já teda taky samozřejmě neznám ty detaily každého toho nástroje, ale budu se snažit vysvětlit, jak to používat, jak je to používání v Postgresu. A současně samozřejmě Postgres je velká codebase, která dneska má 1,5 milionu řádek. Ten open source projekt byl publikovaný v roce 96, takže to je nějakých 30 let historie. A tudíž je tam hodně specifických věcí, co se týká buildování, ale současně taky v tom zdrojáku je nějaká infrastruktura, kterou musíte znát, nějaký prostě specifika, který se nenaučíte tím, že prostě se naučíte C-čko, tak prostě pak jsou tam nějaké interní knihovny, nějaké interní prostě věci, které, když přijdete z čistého C-čka, tak budete říkat co to je, proč je to potřeba, že jo? Tak já se budu tady snažit dneska vysvětlit nebo poukázat tady na tyhle ty věci, které třeba mě, pokud si pamatuju, třeba před těma 15 lety, 20 lety, kdy já jsem začínal s Postgresem přicházet do styku, tak mě překvapily a trvalo mi dlouhou dobu, než jsem si uvědomil, proč to vlastně je vůbec potřeba, jaká je ta motivace. A tudíž, aby vám to pak to začne dávat smysl, že jo, zpětně. Tak to bych se se snažil tady dneska předat. No a pak samozřejmě bych vám chtěl sdělit ukázat nějaký zdroje, kde hledat další informace, protože mám tady dneska hodinu a půl, hodinu a tři čtvrtě, a to prostě nejde projít celý zdrojáky, že jo. Já se to učím 15 let a pořád neumím všechno. Ty zdrojáky mají dneska 1,5 milionu řádek kódu plus minus, to je úplně hloupá metrika samozřejmě pro měření nějaké složitosti, ale jsou tam věci, které já třeba neznám, nikdy jsem s nima nemusel pracovat. Že? Ale i tak je tam hromada témat, který je potřeba projít nebo se s nima seznámit. Já se pokusím některý tady dneska projít. První, protože samozřejmě nepředpokládám, že bych došel až na konec slajdů, tak jsem zdroje dal na začátek. Těch zdrojů je hromada. Jo? První věc, kde můžete najít informace o tom, jak psát věci pro Postgres, tak přímo vývojářská dokumentace na stránkách Postgresu. Jo? Tady já, když si otevřu, to první, tak tady jsou stránky s nějakýma odkazama a tady je prostě nějaký repozitory, což je gitový repozitory sdílený, spravovaný přímo Postgresem.
já se vrátím k tomuhle za chvilku. Pak jsou tady nějaké jako další informace, tady je nějaký Doxygen, to už jsem nepoužíval ani nepamatuju, protože je prostě pěkně ošklivý. Tady je důležitý backend flowchart, k tomu se vrátím, to je vlastně takovýhle obrázek, který ukazuje prostě, jak Postgres zpracovává dotazy. A co je důležitý, což jako, já jsem se tohleto nedozvěděl, až asi před 2 lety mi došlo, že tady na to se dá klikat. Jo? Takže já tady prostě kliknu tady na nějaký traffic cop a ono mě to dostane prostě dál, kde jsou popsané ty jednotlivé vlastně části toho zpracování, jo? A tak dál. Jo? Čili tohle to je hrozně užitečný. Vrátím se k tomu, k těm jednotlivým částem, co tady to vlastně znamená. Ale Postgres je hrozně jako tradiční databázový engine, takže když si přečtete jakoukoliv prostě knížku nebo učebnici o tom, jak databáze parsuje, plánuje, vyhodnocuje dotazy, tak velice jednoduše to vlastně namapujete tady na to. Jo? Protože Postgres je, ta architektura byla určená někde v roce 80 něco a z té doby vlastně to víceméně vychází. Jo? Čili nějaké jako zásadní architektonické změny v tom jako úplně nejsou. A pak samozřejmě je prostě nějaká wiki, která tradičně je prostě taková disorganizovaná hromada informací. Nicméně je tam stránka, která se jmenuje Developer Information. A tam je samozřejmě hrozně moc jako různých informací z nějakých zápisů z meetingu a tak dál. To první důležitý je prostě developer FAQ, kdy, a teď tady vidíte, že je tady prostě hromada jako informací. A jako tady z toho já jsem zhruba vycházel, protože vy, když jste jako začínající vývojáři, nemáte s tím zkušenost, tak samozřejmě nevíte, co z toho je důležitý, co není. Je to hrozně moc informací, já jsem z toho vycházel, snažím se to nějak jako zorganizovat do tyhletý přednášky. Jo? Ale to jsou ty základní informace. No a pak samozřejmě existují už předchozející přednášky, které se nějakým způsobem hackování Postgresu nebo vývoje Postgresových věcí týkají. Jsou vesměs poměrně starý, třeba Neil Conway, to jsou někdy přednášky z roku 2007, ale jak už jsem řekl, jako ta architektura se úplně jako nezměnila, ty základy vývoje určitě budou platit, ale některý z těch nástrojů, které já tady budu zmiňovat, jako na testování a infrastrukturu a takovéhle věci, tak určitě jsou nový. Třeba budu zmiňovat, jak pouštět nějaký regresní testy na GitHubu přes to jejich APIčko, no tak to v té přednášce z roku 2007 prostě nemůže být popsaný, protože v té době já nevím, jestli GitHub vůbec existoval. Že? Jo? Ale rozhodně jako neumožňoval pouštět jako CI přes nějaký nástroje nebo platformy třetích stran. Jako, to je jednoduchý. Bruce Mumgen má jako hromadu zajímavých přednášek. Je to jeden z těch úplně původních členů core týmu, což je prostě takový ten jako ty původní vývojáři, nebo vývojáři, kteří jsou zodpovědní za management toho projektu open sourceového. A on má jako hromadu zajímavých jako low level věcí. Pak jsou nějaké prostě další stránky a knížky, které se dají najít na té FAQ, ale už jdou jako víc do hloubky. Jo? Další věc, kterou bych tady rád zmínil, a trošku se to týká tady toho, tak Postgresová komunita se jako uvědomuje tu důležitost, jako potřebujeme jako nový lidi. Že? Nemůžou tam být jenom jako ty starý hackři, zkušený, ale potřebujeme jako nový lidi, kteří přináší nové myšlenky. No a z toho důvodu Postgres komunita začala s takovým jako programem, který se snaží těm novým vývojářům jako pomáhat. Jo? Nebo vývojářům třeba, který už jsou jako už umí třeba psát něco pro Postgres, ale potřebují jako pomoc, aby dostali se na ten další level prostě. Jo? Aby se z nich stali třeba kontributoři, komiteři a tak dále. A
Proto existuje nějaký mentoring program, kde v podstatě se ty zkušený a méně zkušený spárujou a pak jim podle toho, jak jim to jako vyhovuje, dochází k nějakému mentoringu. Ty detaily najdete na stránkách Roberta Haase, což je další jako ten committer, a víceméně tohle to rozjíždí, nebo snaží se to jakoby manažovat. Pro vás asi to jako v tuhle chvíli není relevantní, protože to je až pro ty jako zkušenější vývojáře už. Časem se tam můžete dostat. Pro vás je možná zajímavější ten hacking workshop, což je jako každý měsíční call přes nějaký jako Zoom nebo něco takového, kdy se všichni dají dohromady a pak se baví o nějaký přednášce, kterou všichni předem viděli na YouTube, jo, třeba nebo prostě z nějaký konference a baví se o tom, co v té přednášce bylo jako bylo rozebírané. Teďko v listopadu se bude tématem té přednášky bude nebo toho workshopu bude přednáška toho profesora Andy Pavlo z Carnegie Mellon University, kde se bavil o tuším plánovači a optimalizaci dotazů v databázích, jak to různě dělají. Tak můžete se tam jako běžně přihlásit, jako není to nic jako jakým způsobem se tam přihlásit, najdete na tom blogu zase toho Roberta Haase, který to organizuje. A současně ten hlavní komunikační kanál pro podgresový vývojáře tak je samozřejmě mailing list, protože je to prostě to, jak to bylo vždycky, nebo jak to bylo na začátku toho projektu. Nicméně v rámci toho, že se snažíme jako rozšiřovat tu komunitu, tak se otevírají i nový jako další varianty, kde se lidi jako komunikují třeba víc interaktivně, ne prostě jako e-mail, že jo, asynchronně. A součástí tady toho programu mentorovacího workshopu, tak je i Discord channel, který tady prostě můžete se přihlásit přes tenhle ten link. A tam mimo jiné se jako potom řeší třeba i přihlašování na ten workshopy a tak dále. Jo. Tyhle slidy samozřejmě budou k dispozici a tak dále. No a pak samozřejmě probíhají různé konference. Na některých konferencích se schází hromada vývojářů. Taková hlavní konference je v Kanadě, nebo býval PGCon. Teď je to přejmenovaný na PGCon Dev. Vždycky to bylo v Ottawě, teď to bylo ve Vancouveru, příští rok to bude v Montrealu. To, co já tady jako chci zmínit, je, že pokud chcete jít na nějakou vývojářskou konferenci, tak tohle je ta nejlepší pro Postgres, že tam jsou prostě všichni, nebo ty hlavní kontributoři a současně z toho záznam z těch přednášek, takže když vás nějaký to téma zaujímá jako víc, tak většinou tady jsou jako low level detaily o těch jednotlivých věcech a jsou z toho záznamy. Minulý, nebo já nevím, týden zpátky byla hlavní evropská konference v Aténách, to je jako další velká konference, a z toho taky byly záznamy, jo, který zatím nejsou publikovaný, během následujících několik dní budou publikovaný ty záznamy z téhleté konference. Samozřejmě už jsou jako záznamy z těch předchozích let. Jo. No. A když už jsem tady se bavil o konferencích, tak nemůžu nezmínit tu českou, která letos bude na konci ledna. Bude samozřejmě v Praze teda, jako vždycky, na FITu, taky na FITu, ale ČVUT. A bude to jako konference standardního formátu, jako byla vždycky v předchozích letech, to znamená jeden den nějakých půldenních workshopů pro přihlášení a jeden den standardních přednášek. Jestli bude jeden nebo dva tracky, to se ještě uvidí podle toho, kdo přihlásí přednášky. A v tuhle chvíli samozřejmě teda scháníme jako přednášející. Jo? Čili kdybyste měli něco zajímavého, co můžete říct o Postgresu, tak anebo byste třeba chtěli tu konferenci podpořit jako sponzor, tak my vás jako přivítáme. Očekáváme, řekněme, 250 lidí jako v předchozích letech.
No a co se týká jako krátký jako agendy, to, co já bych tady v tom zbytku času chtěl udělat, tak je velice stručný úvod do nějakého základního vývojového workflow. Je to hrozně subjektivní, bude to, jak to dělám já. Neříkám, že to je ten jediný správný způsob. Musíte si to přizpůsobit sobě. To je jako vaše věc už potom. Potom se vám ukážu, jak jako nastavit některé věci na GitHubu, tak, aby vám to fungovalo s tím CI, abyste mohli testovat. Zmíním některé další v průběhu těch přednášky, některé další nástroje, které se při vývoji osvědčily, aspoň teda mě. Myslím si, že jsou důležitý. A pak budu se věnovat možná trošku jako toho, jak dělat review patchů a nějaký základní jako infrastrukturní nebo prostě idiomy v kódu, prostě takový ty specifika, co nejsou jako součástí Cčka, ale jsou definovaný vlastně v Postgresovém kódu. A proč? Jo. Základní takové doporučení pro workshopy nebo pro přednášky je nedělat demo. Jo. Takže v podstatě tahle ta přednáška bude jedno velký demo, kde já tady budu jako skutečně jako live kódovat prostě některé věci. A cílem je jako ukázat vám, jak to jako funguje, některé praktické zkušenosti. Jo. Takže takový ten základní úvod do vývoje je, že Postgres používá Git. Kdysi dávno to používalo nějaký CSV nebo CVS, pardon. A v roce 2007, nebo kdy se přešlo na Git. A ukážem si tady prostě, jak jako naklonovat repozitář, jaký varianty jsou, jak to můžete zbuildovat, jaký flagy a tak dále jsou tam, na co si dát pozor, jaký flagy používat při testování a tak dále. Ukážu vám, jak jako běhat základní testy, prostě jaký testy vůbec Postgres má v sobě zabudovaný a co já dělám jako během vývoje jako velice často a co si nechávám až vždycky jako na ten poslední jako krok, protože je to třeba časově náročný. Jo? Současně zmíním, jak nastavit GitHub, CI a zmíním se o některých dalších nástrojích, které třeba souvisí s testováním patchů, který pošlete do mailing listu. Jo? Takže já tady mám VM-ko. Je to vidět, jo? Který vlastně není nic jiného než úplně obyčejná Fedora. Jo? Je to čistý klon vlastně Fedory, tak jak to ta moje distribuce umožňuje. A já tady už jsem trošku jako podváděl, mám tam nastavený SSH klíče a mám tam udělaný klon svýho postgresového repozitáře, svýho forku na GitHubu. Mohl bych, jo, tady mám prostě jo, tady je prostě jako jsou zdrojáky Postgresu v adresáři k Postgres. Prostě když udělám tady jako git klon tohleto, tak mi to tam prostě nakopíruje všechny ty zdrojáky. Jo? Takže já to do toho vlezu. Otázka je, proč jsem použil GitHub. No, protože prostě díky tomu potom budu moct používat to GitHub CI. Jo? Nic jiného zatím nehledejte. Můžete udělat si klon samozřejmě z repozitáře přímo Postgresu. Git postgresql.org. Tam prostě jako, jsou všechny ty repozitáře. A tady je jako hromada repozitářů a jeden z toho je postgresql.git někde tady dole. Tady tohleto. Jo. A samozřejmě to je teda mirrorovaný na GitHub. Jo. Ale pro mě je prostě jednodušší kvůli těm integracím potom používat ten repozitář přímo z GitHubu. Jo? Tak. Taková častý dotaz je, jestli používat nějaký
jako pokročilý vývojový prostředí nebo něco. Já čistě používám prostě džíny, protože je to jako zabudovaný v Gnome a je to jednoduchý systém. Jo. Všechny takový ty prostředí, VS Code, C-Lion od JetBrains a tak dál, asi to můžete používat. Mně osobně to nic moc nepřináší, protože většinou jako syntax highlighting je to, co potřebuju. Ale současně Postgres díky tomu, že má jako, že spoléhá nebo dlouhou dobu spoléhal na AutoTools a jediný jako způsob, jak to zbuildovat, byl přes AutoTools, tak to dělalo problém některým těm nástrojům, který už očekávají třeba CMake. Jo? A tudíž jako to nebylo kompatibilní a mohli jste přesto modifikovat zdrojáky, ale už jste přesto nemohli dělat ty věci, které to IDE dělají pokročilý, to znamená jako buildovat, přesto pouštět, přesto testy a tak dál, protože to se stejně museli dělat z konzole. Jo. Čili jako není s tím problém, ale já si jako vystačím z džíny, vystačím si prostě s příkazovou řádkou, kdy se v tom hledá přes nějaký git grep nebo nějaký ctext nebo takovýhle věci a s terminálem. A to budu tady ukazovat. Jo. A pokud vím, tak třeba VS Code jako v poslední době přidal podporu pro projekty, které používají AutoTools, ale vždycky, když jsem to zkoušel, tak tam byl nějaký jako zádrhel, který mě jako od toho jako odradil. Ale jako nic proti tomu. Jo? V každém případě pusme se do nějakého základního kodování a jedna věc, kterou jsem nezmínil na začátku, nebo dvě věci. Za prvý, pokud byste měli nějaké otázky, tak během té přednášky nebo během toho workshopu se samozřejmě ptejte, křičte, něco vám nebude jasný. A já si to pokusím vysvětlit. Druhá věc, tady jsem přinesl nějaký piny se slonama kdysi dávno z konference, který už nikdy jinde neseženete, tak si je můžete rozebrat. Nicméně, můžeme se pustit do toho vůbec jako buildování Postgresu, jak to jako jak se dostat k nějakému testování a tak dále. Kdo tady používá AutoTools nebo má s ním nějakou zkušenost? Jako buildoval někdy nějaký projekt přes AutoTools? Dobře. Tak já rozhodně nejsem jako odborník na AutoTools. Jo. Já když jako musím něco do toho přidávat v rámci nějakého patche, tak většinou jenom kopíruju to, co už tam někdo napsal a jako trošku to upravím. Takže jako rozhodně nejsem odborník na AutoTools, ale tohle to je to, jak já to používám. Jo. Tak první, co je, že tam nejsou žádný makefily v podstatě v tuhle chvíli. Je tam nějaký makefile, ale k tomu, aby vy jste teď jako mohli buildovat, tak ono vám to řekne, hej, musíš jako nejdřív běžet jako configure. A configure, účel toho je, že ono si to ošahá, jaký máte verze knihoven, jaký knihovny vůbec máte, co vlastně jako můžete, jaký optiony, jaký feature může Postgres jako zapnout. Typicky. Chcete zbuildovat Postgres s nějakýma funkcemi, které zpracovávají XML, tak na to potřebujete knihovnu, která má libXML. Že? A musíte ji jako zapnout. Že? A to Postgres jako musí zjistit, jaká verze a tak dále. Takže první, co je, tak můžeme jako dělat configure. No ale chcem se podívat, co tam vlastně všechno je jako k dispozici, tak udělám configure help. No a vidíte, že tady ono vám to jako vyplivne nějaký jako základní help, klasicky prostě Linuxová nebo Unixová záležitost. A tady jsou nějaké generické věci, které se týkají každého projektu přes AutoTools, to znamená nějaký help a tak dál, to vás nezajímá. To, co je tady důležitý, je prefix. Prefix znamená, kam se budou instalovat ty binárky. Jo, když jako zbuildujete, tak samozřejmě by default Postgres nebo ten AutoTools to nainstaluje někam do user, local něco, ale jako běžný uživatel tam nemáte právo zápisu. A já třeba, když jako vyvíjím, tak chci mít několik zbuildovaných verzí s různýma věcma, takže jako já si to dávám někam do svého adresáře a pak to jako z toho pouštím. Že? Jo? A to udělám za chvilku. To je první věc. Tady je další takový kus, který
ten můžete ignorovat. Jo? To je jenom jako customizace pro distribuce, který mají třeba jako různě umístěný některé třeba knihovny a tak dále. Jo? Jedna knihovna to může mít, nebo jedna distribuce to může mít slash user, další to může mít slash user local a tak dále. Nezajímavý. Jo? Všechno se to nastaví podle toho prefixu by default. Tak. No a pak už jsou tady jako ty skutečně zajímavější věci, a to jsou ty věci, které se týkají jako Postgresu specificky. A tady vidíte jako hromada, já bych to mohl jako ještě jako jít dolů, že? Tady je hromada prostě různých věcí, různých option, které se týkají třeba podpory pro LDAP, jo? Nebo pro PEM, pro Kerberos. Jo? Můžete to zbuildit s tím, abyste mohli psát procedury v Pythonu, v Perlu, takovéhle věci. To já tady jako dělat nebudu. Použiju některé základní vývojářské volby, které jsou hned na začátku. A to jsou tyhle ty optional features. To, co je tady důležitý, co já používám vždycky, je debug, aby vám to zbuildovalo debug symboly. Protože jinak, když k tomu připojíte debugger, tak tam bude jako hromada věcí jako chybět. Že? Prostě nebudou tam jména parametrů a tak dál. Potom profiling coverage, to nepoužívám skoro. Depend a C-assert. Depend vám zaručuje, že když změníte hlavičkový soubory, že se přebuildí ten objekt. Jinak by to jako ten make mohl prostě přeskočit, říct si, hej, C-čkový soubor a object file mají stejný jako timestamp, tak jako nebudu to měnit. Což vede jako k divným věcem. A při testování je důležitý assert nebo C-assert, což je možnost, jak dělat nějaký runtime checky, jo, který prostě jako pokud programujete v C-čku, tak asi znáte prostě assert funkci, která když ta podmínka, která je v tom specifikovaná, neplatí, tak je to neočekávaná jako chyba a ono vám to prostě vykordampuje a skončí, že, ten program. Jo. Tak to je přesně tohleto. Vy pak máte jako možnost prostě instrumentovat a říkat jako vždycky, když zavolám tuhle funkci, tak tahle ta hodnota musí být větší než nula. Že? Jo? A takovýhle věci. A je to důležitý pro testování. Tak. Je tady ještě něco dalšího? No a pak jsou tady jako hromady nějakých dalších jako knihoven a tak dál, který já nebudu používat. Ve chvíli, kdy je začnete používat, tak musíte doinstalovat některé vlastně hlavičkové soubory, devel package a takové věci. Jo. Ale zkusme, já vám ukážu, co Postgres jako vám začne říkat, když něco chybí. Jo. Protože já zkusím prostě nakonfigurovat ten Postgres takovou základní vývojářskou verzi, kdy jenom specifikuju prefix, tak aby se to nainstalovalo do nějakého mýho home adresáře, to je daný distribucí, a debug symboly, dependency tracking pro ty hlavičkové soubory, ty asserty, zapnu ještě tab testy, což jsou testy psané v Perlu, k tomu se vrátím za chvilku, a C++ Flex je důležitý. Tímhle tím způsobem můžete předávat nějaký compileru další optiony. A pro testování mě se osvědčilo tohle. No, bez optimalizací a s nějakýma dalšíma jako optionama pro GDB, aby vám to ještě jako tam ponechalo některé další dodatečné informace, když k tomu potřebujete připojit debugger. Tohleto, ty C++ flagy a asserty mají značný dopad na výkon toho Postgresu. Jo, čili tohle to se nepoužívá jako v produkčních buildech, se používá jenom pro testování a může to být jako daleko pomalejší. Jo. Tak já tohle to zkusím jako zbuildovat. A samozřejmě vy si tady můžete jako udělat ten prefix tak, že tam můžete mít jako několik různých buildů Postgresu najednou. Jo, samozřejmě. Jo.
co já jsem tam měl. Ty TAP testy teďko přeskočím, k tomu se ještě vrátím. Tak. No. Já jsem to pustil a ono to spadlo, že? A to je ten přesně ten první příklad, kdy vám Postgres na čistém systému, kde ještě nemáte vlastně nic nainstalovaného. Já jsem tam nainstaloval akorát GCCčko a Git, abych jako mohl udělat ten klon, že jo? A aby mi to vůbec běželo, tak ono vám to řekne, hele, máš to, nebo chceš to buildit z ICU, což je nějaký knihovna pro collations, pro porovnávání stringů podle jazyka. A ono mi říká, hele, potřebuješ ještě tyhle ty package. Jo? A to samozřejmě znamená, že já musím prostě doinstalovat nějaký další knihovny. Jo? Udělal bych to jako několikrát, ale já si tady prostě doinstaluju tady pár knihoven. Ono by mi to vždycky řeklo. Jo, už máš jako libicu, ale musíš jako doinstalovat ještě jako knihovny na kompresi. A tak dál, a tak dál, jo. A já tady nainstaluju i Bison a Flex, což jsou věci, které jsou používané na generování parseru. Jo, tam je nějaký popis gramatiky, který Postgres jako rozpoznává a z toho se generuje pomocí Bisonu parser. Ještě by to mohlo být jedna věc. Já jsem to mohl jako nainstalovat jedním příkazem samozřejmě, ale jako co už. A teď to pustím znova. Tak, možná jsem ještě mohl vidět jako jednou věc. A teď vidíte, že ono to jako už běží. Už by si to, doufám, neměl na nic jako stěžovat. A na konci to vygeneruje prostě nějaký makefily a tak dále. A teď už mi to prostě řekne, tak jo, už můžeš buildit. Jo, tady žádný error, nic, prostě vytvořilo to všechno. No a to znamená, že já tady teďko můžu udělat jako že můžu pustit ten skutečný build. Jo. A tady, když já z nějakého důvodu myslím, top neukazuje ty jednotlivé procesy, možná jsou krátký, nicméně vidět, že tady to prostě žere 75% CPU, a takže to jako buildí. Já myslím, že tohle je problém s tou VMkou, jo? Že to neukazuje tady žádný jako Cčka, protože to bylo jako uspaný, probuzený, nevím. V každém případě ono to jako buildí. Ten build by měl trvat nějaké jako 2 minuty třeba, nebo něco takového. Jo. Je to poměrně slušný. To, co je tady důležitý, je používat minus S, to znamená silent. Jo. Jinak ono vám to samozřejmě začne vypisovat, každý ten soubor jako to kompiluje. A v tom problém s tím je, už je to dobuildovaný, OK. Problém je, že v tom se hrozně jednoduše ztratí třeba warningy. A jako, my se snažíme to držet co nejčistší, tak aby prostě to žádný warningy, nedej bože jako erory, samozřejmě to nesmí, aby je to jako nezapomínalo. Jo. Že pak samozřejmě, když jako vám ignorujete warningy, ono vám tam vypisuje hromadu balastu, tak v tom potom jako se ztrácí ty skutečný problémy. Jo. Čili my se snažíme tohleto chytat a proto je tam minus S, aby to negeneroval ten standardní výstup, aby byl potom jako očividný, když tam nějaký jako warning jako je. Tak. Takže teďko mám zbuildováno a teď bych mohl jako začít běhat testy. Jo? Postgres má v sobě zabudováno poměrně dost hrozně různých testů, který je potřeba dělat během toho vývoje, nebo se hodí během vývoje. Tohle to jsou ty základní varianty. Já se potom vrátím trošku k jednotlivým testům za chvilku.
První, co můžete udělat, tak je make check. Jo, to jsou, já to pustím. A co to udělá? Ono to vezme prostě ten build, vytvoří to temporary nějaký postgresový cluster a na tom vám pustí základní regresní testy. A regresní test je prostě jednoduchý SQL script a k tomu očekávaný výstup. Jo? Ono to vytvoří na začátku nějaký tabulky s nějakým definovaným obsahem a potom to na tom pouští prostě ty základní dotazy. A teď mi to tady řeklo, že jeden test selhal z nějakého důvodu, nevím proč, ale je možný, já už jsem ten test vlastně pouštěl a že to tam nechalo vytvořený, nevím, co spadlo. Zvláštní. V každém případě, proč to spadlo? V každém případě já teď můžu použít jako příklad toho, jak ten jako test jako selže. Ono vám to vygeneruje prostě nějaký regression diffs, což je jako rozdíl mezi tím očekávaným a skutečným výstupem. Tohle to jsem jako nečekal a tady je vidět, že prostě je nějaká chyba ve výstupu času. Nevím, proč se to stalo. No, je to něco takového, je to jako zvláštní. Je možný, že to je jako skutečně validní chyba, jako jo. Já jako nevím, možná se třeba nějak změnili časové zóny nebo něco a ten test na to třeba není jako připravený. To jako tady to je, tak já to zkusím obnovit a teď to nejde. Tak já to musím zbledit znova, uvidíme. To je zvláštní. Čím to je? Kde já mám? Postgres. Zkusíme znova, schválně. Ale to nevypadalo jako nějaký, že by to bylo náhodný výstup. Tak schválně, jestli to jako projde. JSONB. No, neprošlo. Ale je možný, že už je to jako chyba, která je jako opravená. Jo? Čili já se podívám tady. Git fetch upstream cluster. Uvidíme. Jo, ono to ještě začalo běhat. Configure.
No, k tomu se vrátím. Tak, to byl ten make check. Jo, to je věc, která vám vytvoří nový cluster, pustí to na tom testy a pak ho zase jako zruší. Jo. Ve chvíli, kdy máte už existující instanci, protože máte třeba nějaký rozdělaný nějaký vývoj, máte tam připravený data nebo prostě něco, nebo chcete sledovat ty mezivýsledky nebo něco, tak můžete udělat make install check, který prostě se připojí k tomu existujícímu klastru, vytvoří tam databázi, na tý pustí ty regresní testy a skončí. No a pak je samozřejmě teda ještě, a to ale všechno tyhle ty první dvě varianty, pouští jenom ty regresní testy, které jsou vždycky SQL script, očekávaný výstup. Ale to je strašně omezující, že? Jo, pro testy. Jako vemte si, že chcete testovat replikaci. Jo. Tak to takhle neotestujete, že jo? Prostě to je jenom jako jedna SQL sessiona, neotestujete, že byste jako vytvořili víc klastrů. No, vidíte, že teď už to jako při tom druhém testu běhu to prošlo, prostě měl jsem smůlu, byl tam jako bug, který evidentně od té doby už někdo opravil, jo? Tady bude určitě nějaký. Jo. Jo. 30. října prostě je popis prostě, co se opravilo. Jo. To trošku jsem si oddech teďko. A samozřejmě teda ty regresní testy jsou hrozně jako omezující. Proto jsou tam jako další testy, které jsou právě psané třeba v Perlu. A jsou to takzvané TAP testy, to znamená Test Anything Protocol, který vám umožňuje prostě třeba vytvořit víc klastrů, primary a repliku a pak mezi tím dělat nějaké prostě kontroly a tak dále. Že? Jsou tam testy, které se týkají ACID properties, jo? Prostě izolace mezi transakcemi, že nejsou vidět prostě nekomitované změny, že když už to komitnete, tak to je správně vidět, jo? Že se neporušují constrainty a takovéhle věci. A to všechno ale samozřejmě trvá jako daleko díl, takže Make Check World udělá jako úplně všechny testy. A to trvá třeba, nevím, 15 minut. Jo? Čili to už není něco, co byste dělali pořád jako během toho vývoje, ale já to dělám třeba jednou za den. Jo? Prostě, když už jako mám pocit, že je to v dostatečně dobrým stavu, tady ty Make Checky jako prochází, tak v tu chvíli prostě pustím Make Check World a ono to projde všechny ty testy, všechno to otestuje a nakonec vám to řekne, jo, prošlo to. Jo. To já tady pouštět nebudu, na to tady nemáme čas, ale je to součást věcí. A současně víceméně Make Check World souvisí, nebo je to, co testuje Build Pharma Postgresová. Postgres má jako vlastní CI, který každý commit, nebo všechno, co se commitne do té master branche a do všech těch back branchí, tak projde testováním na poměrně velkým počtu strojů s různýma platformama, s různýma verzema všeho možného. Je to provozované jako komunitně, když máte jako nějaký server, který byste do toho chtěli zapojit, není to problém. To je na Build Farm Post. Org. A tady jsou prostě nějaký, tady je stav, tady vidíte prostě co všechno, každý tady ten řádek je prostě jako jeden běh na jedné mašině. Jo. Tady vidíte, že něco jako neprošlo na nějakým configure, to je nějaký jako systém, který běží OpenBSD 6.9, no, může být jako souviset s nějakou chybějící knihovnou, tady je něco, co běží na Debianu 9, taky tam může jako něco chybět. Že? Tady uvidíte jako detaily, kde vám to řekne prostě co konkrétně tam neprošlo. Jo. Někde dole bude nějaká hláška prostě někde. Tady. To je asi výstup toho configure scriptu. To je asi jako jedno. Je tam poměrně dost strojů. Já tam mám asi 7 různých mašin.
od Raspberry Pi až prostě po nějaký stroje, který provozuje FIT v Praze ČVUT pro testování. Tak. No a teď už máme tady jako zbuildováno, pustili jsme nějaký základní testy, tak můžeme se podívat na základ, prostě, co vlastně v tom repozitáři jako je. Že? Já když tady udělám jako ls-l, tak tady je prostě nějaký adresář, adresářová struktura. Je to vidět dostatečně? Jo. No a tady je prostě jako, co tady je důležitý, tak tady je src, v tom jsou všechny zdrojáky všeho. Jo, tam jsou testy, jsou tam backendový, to znamená ten server, jsou tam frontend, co znamená různý klienti nebo prostě nástroje tohoto toho typu, konektory nebo knihovny a tak dál. Tam se hnedka přepneme. Pak jsou tady adresáře, pak jsou tady contrib, to jsou nějaký extenze, to jsou pluginy. Jo? Ale to, co je tady důležitý, tak je samozřejmě src. Jo. Z dokumentace samozřejmě se generuje dokumentace, která je na stránkách Postgresu. Jo. Takže já tady vlezu do src. A tady je samozřejmě zase hromada dalších adresářů. A já se podívám, co jsem tady... Jo. A to, co je tady důležitý, tak jako vesměs já se pohybuju v backendu, to jsou ty serverové části, které běží. Pak tady nějaký bin, to jsou takový ty pgbench, psql, klientský nástroje. Include, to jsou hlavičkový soubory samozřejmě, interfaces, to jsou jako knihovny, které přistupují k Postgresu. Takže vy, když se jako připojíte k Postgresu z nějakého, přes nějaký konektor, tak to bude používat buď něco externího, nebo prostě něco v interfaces. PL jsou procedurální jazyky, přeskakuju, to je nějaký PLP, JSQL, PL Python a takové věci. Port, templates, portabilita, já nevím ani, co je template teda v tuhle chvíli. Test, to jsou všechny ty regresní testy a tak dál. Čili tam se podíváme za chvilku. Timezone je prostě nějaká importovaná knihovna pro práci s časovými zónama. Teď jsme viděli bug, který byl pravděpodobně upravený tady v tom. Jo. A to je ale jenom jako import knihovny, kterou udržuje, myslím, IANA. Jo. Tools, to jsou nějaké jako vývojové nástroje. Možná některý z nich zmíním. Tutoriál, to ani nevím, že tam něco takového je. A teďko, když já se ještě podívám tady do backendu, tak tady je samozřejmě jako hromada jako různých věcí, hromada různých adresářů, který už jako odpovídají částem Postgresu, jo, tomu, co ten Postgres jako dělá. Tak access, to znamená přístup k datům. Jo, to jsou různý. Když máte datový soubor, jakým způsobem ten datový soubor můžete číst? Sekvenční scan, jo, nebo prostě přes index, nebo tak, jako, přistupovat k tomu jako prostě k blokům tabulky a tak dále. Takže tenhle ten typ věcí najdete v access. Jo. Prostě to, co se týká skutečně storage na disku. Archive je archivace, tuším, backup, asi nemusím vysvětlovat, tam bude jako base backup a PG dump a takovýhle věci, nebo prostě nástroje pro infrastruktura pro tyhle ty nástroje. Bootstrap znamená taková ta iniciální setup Postgresu. Jo, prostě když jako startuje Postgres, tak na začátku ani nemá přístup ke katalogům a tak dál samozřejmě. Že? Čili nějakým způsobem se to musí nasetapovat, to je všechno v tomhle tom. Takový ten, potřebujete něco udělat jako hrozně brzo během startu, musí se to dělat někde v Bootstrapu. Katalog, to jsou katalogy systémový a prostě různý funkce, které slouží k přístupu ke katalogům. Comments, to jsou příkazy, které už jako zadáváte přes SQL, ale nevyžadují plánování. Jo. Typicky různý
maintenance operace. Jo? Prostě když máte alt table přidat kolám, tak to nepotřebuje jako plánovat nějaký dotaz. Jo? Jo? To se prostě jako vyhodnocí, to je jednoduchý na provedení. Ve chvíli, kdy potřebujete už jako mít nějaký select a potřebujete rozhodnout, jako jestli použít indexy nebo nepoužít indexy, tak to půjde přes exekutor, tam jako všechny možný index skeny a způsoby čtení, tabulky a tak dále, tak budou tady. Tohle to je víc jako logický přístup. Jo? To je jako to je logická vrstva, která říká, která se nestará vlastně o to fyzické uložení na disku. To fyzické uložení na disku je tady a tady to je spíš jako logické vyhodnocování nějakého výrazu. Jo? Foreign, to znamená foreign data wrappers, přístup k tabulkám, které jsou uloženy jinde. Just-in-time kompilace, asi netřeba jako vysvětlovat, ale možnost jako předkompilovat některé výrazy místo toho, aby se to exekuovalo jako interpretovaný jazyk. Lib, to jsou nějaké knihovny, libpq je ta knihovna, která se stará o komunikaci mezi klientem a serverem. Jo. Ten protokol, jakým způsobem vlastně se ty data přenáší mezi těma dvěma stranama, to je libpq. Main, nezajímavý. Nodes, k tomu se vrátím, to je nějaká jako struktura tříd, jo, prostě v C-čku. Což jako zní bizarně. C-čko nemá, že jako třídy v objektovém programování. Nicméně je to užitečná abstrakce a vlastně všechny C-čkový knihovny, nebo všechny. Když budete třeba pracovat v GTKčku, jako, což je widgetová knihovna pro Gnome, tak taky má nějaký jako třídní systém, jako hardkodovaný přes C-čkový struktury. Že? Tak to je něco podobného, stejná idea. Pak je Optimizer samozřejmě, který se stará o plánování dotazů. A pak je Parser a tady jsou ještě další jako části, které asi jako nepotřebuju tady rozebírat. Ale ten Optimizer se stará o plánování dotazů, Parser je to, co dostane ten původní SQL příkaz. No a existuje, já už jsem tady ukazoval tady tenhle ten graf na začátku, nebo ten obrázek, a to jde velice jako pěkně namapovat na ty části toho zdrojáku prostě, jo. Na ty adresáře. Tak třeba máte libpq, což je ta knihovna, no tak tam máte adresář libpq a pak je tam samozřejmě ten klient, který používá libpq. Jo. Pak máte prostě, když zadáte SQL příkaz, no tak nejdřív se to parsuje, no tak to je tady v tomhle adresáři a když potřebujete jako modifikovat parser, tak to je tady, tam je, současně je tam definovaná ta gramatika v souboru, který zpracovává ten Bison. No pak to proteče, že už máte jako naparsovaný v nějakém ASTčku, v Abstract Syntax Tree, ten dotaz. Projde to přes nějaký traffic cop, což je nějaký jako ten policajt, který na křižovatce říká doprava a doleva. Že jo? A když je to prostě jednoduchý utility příkaz, jako create table, copy, tak to pošle jedním směrem a pak se to vrací zase jako na zpracování dalšího příkazu. A nebo to prostě jde teda jako přes nějaký ten optimizer, kde to generuje nějaký cesty, plán a exekutor. Jo. Tímhletím způsobem vlastně je to jako velice pěkně modularizovaný a pěkně jsou ty moduly jako oddělený v tom zdrojáku. Většinou, když jako potřebujete třeba modifikovat jenom jako plánování, tak jste furt v jednom adresáři a nepotřebujete modifikovat nic dalšího. Jo? A současně samozřejmě to hrozně to ujednodušuje, zjednodušuje hledání toho místa, který potřebujete modifikovat. Jo? Včera byla nějaká přednáška o GCCčku. Mě jako trošku zarazilo, jak podobný je ta pipeline vlastně tomu GCCčku. Jo. Tam byl takovýhle graf, který pochází od jednoho GCC, od vývojářky, pardon. No a že na začátku vy dostanete nějaký frontend, nějaký zdroják, který prochází parserem,
generuje se z toho nějaký prostě syntax tree a nějaká možná základní optimalizace. Že? No tak to je prostě parser. Že? No, možná jako tady ten rewrite query, to jsou nějaký úplně jako jednoduchý optimalizace, které chceme udělat vždycky. No, tak to možná by k tomu pak i patřilo. Potom tady se generují nějaké cesty, to je prostě tady na tom syntax tree dochází k nějaký generování jako cest nebo možných způsobů vyhodnocení toho dotazu, nějaký optimalizace, výběr prostě z různých variant a tak dál. Pak se z toho prostě generuje tady assembly, což tady se generuje plán, že jo, exekuční. A to už jako skutečně říká, takhle se bude ten dotaz vyhodnocovat. Jo. Samozřejmě my negenerujeme jako strojový kód, my generujeme nějakou jako instrukce pro interpreter v podstatě toho exekučního plánu. Jo. No a tak můžeme si udělat jako úplně jako, už vidíme, jak jako zbuildovat, jak udělat jednoduchý testy. Víme, jak zhruba ty testy, nebo jak ten zdrojáky jsou organizovaný, tak já tady udělám takový jednoduchý demíčko pro, abych vám ukázal, že to je jako skutečně jako jednoduchý. Když už víte, jako kam šáhnout, tak jako skutečně jako není to složitý. Tak co já bych tady udělal, tak je, že přidám novou zabudovanou funkci. Jo, prostě Postgres má v sobě hromadu funkcí a já tam přidám jednu novou, nebudu vymýšlet nic jako extra v tuhle chvíli, prostě hello world. A to jako vrátí, vy to zavoláte, budete moct zadat jako select hello world a ono vám to vrátí jako hello world. Jo? A to znamená, že tam nebudou žádný argumenty a vrací to jako text, datový typ text v Postgresu. No a co já k tomu potřebuju? Já potřebuju, aby Postgres o té funkci věděl. Jo? To znamená, musí tam být někde nějaký záznam v katalogu, který říká, funkce hello world volá tuhle tu C-čkovou funkci. Jo? Mohl bych ji, samozřejmě, já bych to, kdybych jako byl línej, tak to můžu napsat jako v nějakém procedural language, jako plpgsql, a já vám chci ukázat C-čko. Jo? Čili musí to přesměrovat na C-čkovou funkci. A pak musím napsat tu C-čkovou funkci. No ale, tak nejdřív se podíváme na ten katalog. Že? Já, to bylo tady v tom adresáři src include. Jo, tady já, když se vrátím do toho adresáře include, tak tam je samozřejmě jako hromada nějakých adresářů pro ty jednotlivé části, že jo. V podstatě každý ten modul ve zdrojácích má odpovídající modul v těch header filech, ale současně jsou tam katalogy. A to, co mě tady zajímá, tak je katalog, který se jmenuje pgproc. Který je rozdělený, pro každý katalog jsou tam jako tři soubory. Jo? A jsou tam to proc.h, tak já se na to podívám. Jo. To je fakticky nějaká definice jako C-čkový struktury. Jo, ono to jako tady v tom trošku je to, jsou tam nějaké jako makra a takové věci. Tak. Ale ve finále je to jako C-čková struktura. Je tam vždycky definované jako float a ten jednotlivý katalog, jo, nebo ten sloupec. Když se podívám do toho, do Postgresové databáze, na sloupce katalogu pgproc, protože to tam jako můžete z toho normálně selektovat a tak dál, tak uvidíte, že to má přesně tyhle ty sloupce. Jo? Čili tohle to je jenom jako struktura toho katalogu. A pak je tam teda pgproc.h, což můžete jako ignorovat. Jo? To je jenom jako generovaný zase automaticky a jsou to v podstatě pořadí nebo indexy těch sloupců v té struktuře, jo, což se používá potom při čtení řádek z tabulky. Jo. To já tady ukazovat vůbec nebudu, takže to přeskakuju. V každém případě je to jako ignorovaný, nebo je to generovaný.
No a pak je tady PG Pro DAT. No a tam jsou samozřejmě takový ty iniciální definice těch funkcí. Jo. A zase je to něco, z čeho během toho bootstrappingu, když se jako inicializuje databázový klastr, tak tadyhle z toho se vygeneruje obsah toho katalogu. Jo, protože vy, když děláte inicializaci postgresového klastru, tak jste v takovém jako slepice nebo vejce stavu. Jo. Vy potřebujete nainzertovat data do těch katalogů, ale zatím tam nemáte jako katalogy, ani obsah katalogu, který by popisovali, jak ten katalog vypadá. Protože Postgres ke všemu přistupuje stejně, takže on tam jako potřebuje nalejt některé věci jako z jiného zdroje. Takže nemůžete do toho dělat inzerty, protože ještě nejste ve stavu, aby to ten Postgres byl schopný zpracovat. A tudíž je tam prostě takhle předefinovaný hromada funkcí. No. A teď prostě, co já dělám během vývoje je, že já prostě kopíruju jiný už existující části. Že? Čili my jsme řekli, že potřebujeme něco, co funkci, která vrací text, nemá žádný argumenty a tak dále. Jo? Ale jako, jaká funkce třeba generuje text? Jako substring, že? Jo? Tak já si tady najdu funkci, která jo. Tak tady je třeba funkce substring. Jo. Vidíte, že má prostě přiznaný nějaký OID natvrdo, jo, v tom případě 936. A pak tady vidíte, že prostě se jmenuje substring. Vidíte, že se jmenuje substring, vrací datový typ text, tady jsou nějaký argumenty. Jo. A pro src to je jenom odkaz na tu C-čkovou funkci. To je jméno té C-čkové funkce, aby se to dokázalo jako slinkovat správně. Jo. No tak co já udělám, že jo? Tak já tady udělám jako tohle. Skopíruju a řeknu hello world function hello world. Tohle to je jméno, jak se bude jmenovat v SQLku, no. Vracet bude text, jsme si řekli, že chceme, aby vracela text. Jaký argumenty? No, nechceme žádný argumenty, že jo. A já ji třeba nazvu třeba jedna, jo, kdybychom chtěli další. A říkám, takhle se bude jmenovat ta C-čková funkce. Ty OIDčka musí být unikátní, tak já třeba řeknu 38. Jo. A teď mám prostě tady přidaný další. Prosím? Jo, nepřebíhat. Tak. Tady to zavřu. A teď mám teda jako první věc. A udělám prostě zase make s. A ono to selže, jo. A přesně jak jste říkal, ten problém je v tom, že ty OIDčka musí být unikátní v celém klastru, aspoň pro ty katalogy. A tady ono to samozřejmě už jako detekovalo, že tam 938 jako je. Jo. Tak já udělám prostě to je ta moje funkce, že jo, tak já prostě řeknu takový trik je, že ono mi to tady dává, tam jsou dva skripty, které vám říkají, které jsou duplicitní, ty OIDčka, a které jsou nepoužívané. Takže tady, když já pustím duplicate OIDs, tak ono mi to řekne, 938 už tam máš. Jo, to je prostě duplicita, musíš to odstranit. A pak je tam unused OIDs, a to vám řekne prostě tady rozsah od 1 do 10 000, který jsou ještě nepoužívaný. Tak já vidím, že jako nepoužívaný je třeba 9999, tak tadyhle hned, hop, a jo, tak to pustím.
a ono se to jako bude buildit. Samozřejmě on musí jako začít linkovat, zase přebuildovávat některé věci od začátku, že to chvilku potrvá. A pak by měl, už vidíte, že to jako neselhalo kvůli tomu duplicitnímu IDčku, a teď by měl si začít jako stěžovat na to, že tam nemá tu funkci, že jo, C-čkovou. Já jsem deklaroval akorát katalog a on potřebuje to slinkovat a zjistit, jako, že tam jako ta funkce existuje. Tudíž já budu muset, to je tady na tom slajdu, to jsou ty duplicitní OIDčka, a tady by to mělo selhat teďko takovýmhle způsobem, že řekne, hej, já tuhle tu funkci neznám, jo, prostě linker, což je LD, C-čkovej, tak to nemůžu. To. My jsme kopírovali text substr. Tak já zkusím prostě vedle toho text substr udělat jako funkci tu hello world 1. Jo. Já jsem říkal, že já nepoužívám žádný IDEčko, všechno hledám prostě přes příkazovou řádku, přes nějaký git grep, je to pro mě jako nejefektivnější. Já když to jako pustím, tak se zjistí, že ta funkce je definovaná v tomhletom zdrojáku. Jo. Jo, tady vám to prostě vyhnilo. Řeklo, že ta funkce jako neexistuje. Text substr. A tady vidíte, že prostě všechny ty odkazy jsou prostě v souboru varlena rodce. Co ta varlena je, k tomu se vrátím za minutku. Jo. Srdce, backend, utils, adet, varlena.c. Text, substr. Tady vidíte, že ta funkce text substr je skutečně jako jednoduchá. Jo. Prostě ono to jako sice volá něco interně, ale tak já to takhle jako prostě skopíruju. K tomu, co jsou ty function args, co je to datum, k tomu se hnedka dostanu. Jo? A já to teda přejmenuju na hello world 1. A teď tady chci vrátit ten hello world. Já nemůžu vrátit obyčejný C string, protože to není ten správný datový typ. Já potřebuji vrátit ten text. A to já můžu udělat jako nejjednodušeji s tím, že překonvertuju ten C string na text. Na to je tam extra funkce string to text. Tady udělám takhle. Hello world. Tohle to samozřejmě je nějaká jako ve chvíli, kdy budete rozumět tomu, jaký je rozdíl mezi textem a C stringem. K tomu se dostanu za minutku, tak vám tohle bude dávat smysl. Jo. V každém případě teďko teda mám upravený ty, už tam mám jako funkci, mám ji pomenovanou správně a teď to teda zkusím zbuildovat. Jo. Ať už by to jako mělo projít, pokud se tam zase něco neskazí. A prošlo to, mám zbuildovaný Postgres. No a teďko teda jako nastává to, že já to můžu nainstalovat, což mi vytvoří prostě ty binárky v tom adresáři, který jsem použil jako v tom prefixu. A já když tady udělám jako, takže teď bych tady měl mít jako adresář builds a v tom ten adresář pg, že jo? A v tom jsou teda ty binárky include libraries a tyhle ty všechny věci nainstalovaný, tak já udělám, co já udělám. Já udělám builds, pg, bin, pgctl, init. Tohle to je příkaz, kterým se inicializuje prostě nový databázový cluster. To prostě distribuce to může udělat za vás, že vám to nainstaluje nebo vygeneruje na nějaký cestě. Ale teďko mám prostě datový adresář validní pro Postgres. Můžu udělat tohle. Tím, jako teďko mi tam běží Postgres s těma novýma binárkama.
ten už by v sobě měl mít tu funkci. Jo? Ve chvíli, kdy modifikujete katalogy, tak musíte reinicializovat ten cluster, protože když to jenom zrestartujete, tak tam jako nebudou do těch katalogů nahraný ty nový data, které jsou součástí jenom toho initDB. Jo? Ty se tam dostanou jenom tak. A teď teda můžu udělat jako PostgreSQL Postgres, což je ta jaká, pardon, build pg bin PostgreSQL. Teď jsem teda v té adresáři, v té databázi, můžu udělat nějaký DFS hello world, což mi popíše jako funkci v katalogu, že jo, to je vlastně nějaký makro toho PostgreSQL klienta. Tady dokonce můžu udělat nějaký plus. Tady vidíte, že ono to jako není moc vidět. Tady je vidět, že prostě je to nějaká interní funkce, což znamená, že je napsaná v C-čku. Je to prostě jako součástí té binárky. Tady je vidět jméno té funkce v tom C-čkovém souboru, nebo jak jsme ji vytvořili. A je to teda jako funkce, která je zabudovaná. Jo, je součástí jako PG katalog. Takže teď já můžu udělat prostě select hello world. A pokud jsem neudělal nějakou chybu, tak ono to jako nespadne, že jo? A ono mi to vrátilo prostě hello world. Jo? Už udělám tohle. Tak to bude vypadat jako jednodušejc. Jo? Čili teď mám v podstatě modifikovaný zdrojáky Postgresu. A co bych mohl dělat dalšího, že jo? Jo? Tak mohl bych tohle je to, co jsme tady udělali, až teda jako já jsem nevytvářel jako novou databázi, pustil jsem to v té existující Postgresové, což jako je předinstalovaná. No a teď bych mohl prostě dělat nějaký testy. Že? Já jsem zmiňoval regresní testy, tak nejjednodušší, co je, tak já bych to mohl přidat do těch regresních testů vedle toho text substring, že? Vedle substringových, protože proč ne? Že? Je to ve stejném zdrojáku. A já když udělám prostě, vyhledám v SQL souborek, vyhledám ten substr, tak mi to vyplivne mimo jiné tady prostě src test regress SQL strings, což testuje nějaký prostě funkce, které pracují se stringama. A tak co já udělám, že jo? Tak já udělám... Search test regress SQL strings. A tady vidíte, že ten test jako skutečně není nic jiného, než prostě nějaká sada prostě SQL příkazů. Jo. Tady to může testovat prostě errorový případy, prostě kdy jako žádnej 99. bit tady v tom není, tak to jako selže. V tom výstupu bude očekávaný prostě nějaká errorová hláška, jo. Tak dále. Tak. Přes tohle to se dá jako otestovat hromada funkcionality. Jo? Úplně jako jednoduše. Tak co já udělám, že jo? Tak já sem přidám select hello world. Kdyby to mělo nějaký argumenty, nebo parametry, nebo prostě cokoliv, mohl bych tady dělat jako víc testů, otestovat jako, že to nepřijímá vstupy, který to nemá přijímat a takové věci, ale to ta naše funkce nemá. Jo? Takže já udělám tohle. A teď udělám make check. A to samozřejmě teda jako pustí znova ty regresní testy, které v tuhle chvíli neprojdou. Já jsem upravil jenom ten SQL script, tudíž v tom očekávaném výstupu skutečně není ten očekávaný výstup. My už jsme tady jako chybu, jednu chybu viděli a trošku jako neočekávaně, neplánovaně. Ale tohle to by mělo selhat, jo. A vidíte, že to říká, jo, jako jeden z 223 testů selhal. Já když se podívám tady do toho adresa, do toho souboru, tak tam jsou ty regression diffs. Jo. A říká to, hele, tady ti chybí prostě tenhle ten výstup, jo. Jo. Já na tyhle ty chyby většinou nekoukám takhle přes text, ale koukám na to přes melt.
což je prostě nástroj pro vizuální zobrazování diffu. A současně z toho jde jako jednoduše mergeovat, jo. Jo, čili já udělám jako melt, src, test, regress, expected strings, src, test, regress, expected, sorry, results, strings. A to jenom jako říkám, zobraz mi prostě ty dva soubory vedle sebe. To je ten, který tam má, to je ten očekávaný, to je ten, který skutečně přišel. A to, co já můžu udělat, je, že tady z toho skopíruju ten výstup, aby to jako taky čekalo ten Hello World i na té druhé straně. Protože jako skutečně jako to je ten, to, co čekám. Jako. Prosím vás, ne, že budete jako automaticky kopírovat všechny výstupy z toho regresního testu. Ono vám to pak jako projde, ale jako nebude to nic testovat. Že? No a teď, když to pustím znova, tak jako zase během té minuty projdou ty regresní testy a tentokrát by měly projít. Jo? Zase jich jdeme. Tohle to trvá většinou tak jako půl minuty, minutu, podle toho, jestli máte zapnutý ty aserty a podobné věci. Jo? A prošlo, jo? Skvělý. Tak. A teď já myslím, že to další věc je nastavování GitHub CI. Jo? V podstatě jediné, co musíte udělat, tak je, že se přečtete tadyhleto nějaký readmičko, který říká, musíte jít prostě, je to jako plugin do GitHubu, to znamená, v tom repozitáři už je jako definice všech těch jako workflow a tak dál. Ta je v tom adresáři někde tady GitHub, jako tam jsou nějaký, ne, pardon, Cirrus, YAML a tak dál, tam jsou nějaký ty tásky a tak dál. Cirrus je ten poskytovatel toho CI, který je k dispozici zdarma. A tady je prostě nějaký prostě URL, přes který to vlastně nainstalujete do toho svého forku. Já už to na tom svém forku, který na GitHubu mám, pro Postgresový repozitář, tak už je to zapnutý. A tudíž jediné, co já teď vlastně musím udělat, tak je, že bych jako komitnul do nějaký třeba svojí branche, abych tady udělal jako jo, vytvořím si novou branch, teď bych tam prostě přidal všechny tyhle ty jako změny. No. Teď bych to pushnul do GitHubu, což teď jako nemůžu samozřejmě, protože to nemám všechno nastavený, tak v tu chvíli by GitHub zjistil, že tam mám novou branch s novýma komitama a pustil by na tom přes tu třetí stranu ty, GitHub, ty CI testy. Já vám můžu ukázat, jak vypadají ty výsledky. A pardon, Cirrus CI. Přes ten můj repozitář tady. A tady vidíte, že prostě jako já do toho jako testuju, pušuju poměrně často. Tady vidíte, že mám jako výborně popsaný všechny ty komity. To je v nějaký ty testovací pracovní branchi, že jo, tak to jako nezáleží na tom. Když se tady podívám na nějaký ten poslední běh, který teda prošel, protože není červený, tak tady uvidíte, že se to testuje na několika různých prostě kombinacích, konfiguracích a tak dále. Což je hrozně důležitý, protože ono to třeba funguje na vaší lokální mašině, ale ve chvíli, kdy to zbildíte na 32-bitovém stroji, tak to prostě spadne, protože prostě to čeká prostě ty datové typy trošku jinak, nebo něco takového. Současně tady to testuje prostě FreeBSD, různé varianty Linuxu,
macOS, dokonce jsou tady nějaký testy na Windowsu, Windows, a tady jsou nějaký compiler warnings, který jako to, co jsem říkal, že my vynucujeme, že to jako negeneruje žádný jako false positives warningy, tak to je vlastně to, co to testuje. Jo? A tohle to je hrozně jako užitečný, protože vám to během toho vývoje vlastně automaticky dělá testy navíc jako různých platformách. Jo? Tak. Ono samozřejmě ten ve finále, ve chvíli, kdy se to začne, kdy se to komitne, tak to potom poběží ještě na daleko větším rozsahu různých variant na té build farmě, ale to už je potom komitu, že? To už je jako pozdě na to opravit tu chybu, aniž by to jako byla v repozitáři. Ve chvíli, kdy submitnete patch do mailing listu a přihlásíte ho do commit festu, jo? Nebo co je vůbec commit fest? Postgresový vývoj je rozdělený do nějakých jako cyklů. A k tomu, aby to prostě nebyl jako úplný chaos, tak je to rozdělený stejně jako jsou třeba sprinty v nějakých agilních metodikách a tak dál, tak my vlastně děláme vždycky měsíc intenzivní práce, měsíc nějaký jako méně intenzivní práce takovýhle cyklů. Těm cyklům se říká commit fest, jsou teda jako vždycky měsíc a měsíc pauza. A tady jsou prostě tyhle ty commit festy trackovaný. Ve chvíli, kdy byste jako poslali patch do Postgresu, tak ho musíte přihlásit do toho dalšího commit festu, nebo měli byste, protože přes ten commit fest lidi další zjistí, že na tom někdo pracuje. Já když tady kliknu na ten aktuálně probíhající commit fest, tak tady vidíte prostě vlastně jako trackování patchů. My jsme kdysi dávno měli ten proces tak, že lidi to jenom posílali do toho mailing listu. Dovedete si představit, jak jako jednoduchý bylo zapomenout na to, že tam je někde nějaký patch důležitý a tak dále. Takže tady je, je seznam jako patchů, na kterých teď lidi pracují, kterých je to jako absolutně šílený, teď je tam asi 350 nebo 340 patchů. I kdyby jenom jako každý poslal jeden update třeba za týden plus nějakou diskuzi, je to prostě nesledovatelné. Ale je to výborný způsob, jak objevit patche, který třeba můžete reviewovat. Jo, prostě, nebo otestovat, jenom jako v rámci získávání zkušeností. Je hrozně zajímavý sledovat, jak jiní lidi dělají jako věci, které vás třeba zajímají. No? Nebo jak to implementovali, nebo prostě takovýhle věci. Tak. Jo, já tam mám jako několik patchů, bohužel. Což znamená, jako, že to musím jako pracovat na tom. No. Ale zrovna tadyhle to je jako nějaký bug a to jsem přenechal někomu jako jinému. Na tom pracuje někdo jiný. Tady já bych, když na to kliknu, tak tady je nějaká jako detailní věc, detailní informace a tak dál. Dokonce je tady informace o tom, jak jako si udělat jako branch z nějakého automatizovaného CI, který už běží na těch jako nekomitovaných patchích. A pak je tady prostě odkaz na mailing list, kde vidíte, že tady to, ty poslední patche posílá někdo prostě jako jiný. Jo. Mohl bych tady ukázat prostě celý ten archiv. To, co já jsem tady chtěl ukázat, tak je, za prvý existuje něco jako CFBot, který vlastně testuje všechny ty submitované patche automaticky přes to Siru CI. A je nějaká tady stránka, kde jsou vidět vlastně jako všechny ty existující patche a jak procházejí nebo neprocházejí na těch různých platformách, to jsou ty grafy tam. Je tady, myslím si, odkaz na mailing list, je tady odkaz na div na GitHubu, což tady v tomhle případě jako je asi nějaká jenom jako dokumentace a tak dál, nebo prostě nějaký, vidíte, že tady to je jednoduchý patch, ale tady bude něco jako něco složitějšího, já nevím. Bude něco třeba tohle.
bude jako složitější patch, jo, prostě, který tady něco dělá v tom executor expression vyhodnocování výrazu. Je to dobrý způsob, nebo je to snaha zakomponovat moderní prvky z nějakých vývojových jako nástrojů do toho velice tradičního vývojového procesu v Postgresu. A teď já se dostávám k nějakým jako coding idiomům, což jsou takový ty jako specifika Postgresového zdrojáku, který sice jako je C-čkový, je to pokud možno standardní C-čko, žádný jako specifika, jde to zbuildit na GCC-čku, na Clangu, intercompilerech a tak dále, čili žádný jako extra unikátní věci tam jako nejsou, ale některé věci jsou jako specifický pro Postgres. Jo. Tak první, když podívám tady na tu C-čkovou funkci, kde to tady bylo, tak tohle je ta funkce, kterou my jsme tam jako napsali. A tady na tom jako je divných jako několik věcí, že? Prostě to jako v C-čku standardním jako není. Za prvý, co je to datum? Jako, to je jako jedno dato, jo? Prostě jeden kousek dat. Jako. Tak to je jako první věc divná. Druhá věc je, co je tohle, že? Jako, prostě to je nějaký function args, jako, jsem říkal, že ta funkce nemá argumenty, tak tady je nějaký jako divný makro, proč? A pak jsem jako nevracel tu hodnotu, jako normálním returnem, ale vrátil jsem jí přes nějaký takovýhle jako další patvar. Jako, jo. A to souvisí s první jako zvláštností Postgresu je, že Postgres je rozšiřitelný a současně mezi C-čkem a SQL ty datové typy, ty typové systémy jsou úplně jiný. Jako když máte null v C-čku, tak to je něco úplně koncepční jiného než null v SQL. Že? Čili jako jak vy vrátíte informaci o tom, že to není hodnota, ale že je to jako nulová hodnota pro SQL. Nebo další věc je, že je snaha mít jako rozšiřitelnost, jako mít možnost deklarovat nový datový typy. No to C-čko vůbec jako nezná, že jo? Jako, samozřejmě tam můžete deklarovat nějaký struktury, ale v tu chvíli už jako jste jako, je to poměrně složitý. A není to jako rozšiřitelný dynamicky. Jo? Takže proto Postgres má něco, čemu se říká jako datum, což jako reprezentuje libovolný datový typ. A je to fakticky, je to jako hodnota oddílce pointeru na té dané platformě. A buď to reprezentuje teda pointer na třeba text nebo string a tak dál, a nebo to obsahuje tu skutečnou hodnotu pro hodnoty, které se vejdou do těch 4 bajtů nebo 8 bajtů. Že? Takže fakticky jsou takové tři varianty, které Postgres jako můžete mít. A je to, když se podíváte do katalogu PGType, tady, já tady mám někde tu sessionu, tak tady já, když se podívám do katalogu PG Pipet, protože všechno je v Postgresu popsané v nějakém katalogu, víceméně, tak, pardon, já to udělám takhle. Tak tady jsou vlastně nějaké informace, které se týkají třeba dílka typu, typ by předávaný hodnotou nebo referencí. A podle toho poznáte, která tady z těch variant, jako jak interpretovat to datum. Jo? Pokud je typ by vol true, no tak to je prostě jako hodnota přímo předávaná v tom datumu. Pokud to není, pokud je to typ by ref, tak je to pointer. A pak to samozřejmě může být buď hodnota, která má jako pevně danou dílku, jako třeba UID, tak to má vždycky prostě 128 bitů. Jo? Tak to bude prostě pointer na 128 bitů, nebo já nevím, kolik je to, 16 bajtů, že jo? A nebo je tam typ len menší než 0, a samozřejmě jako záporná dílka hodnoty je nesmysl, takže to je prostě něco jako C-string, který je prostě zakončený nulovým terminátorem, a nebo varlena. A varlena je speciální datový typ, který vlastně znamená jenom jako buffer, kde v prvním
integeru nebo prvních 4 bajtech nebo míň, tak je zakódovaná dílka. Jo? Představte si to jako string, který místo toho, aby na konci měl null terminátor, tak prostě na začátku uvedete dílku. Jo? A tak to je vysvětlení toho, co je toto datum. Jo? Prostě vy, když vám někdo jenom jako dá hodnotu datum, tak vy prostě nejste schopni jako to interpretovat. Aniž byste věděli ten kontext, jestli to je pointer nebo ne, nebo co. Že? Ale je to prostě flexibilní. Druhá věc je, že Postgres má nějaký integery, které jsou specificky, je v tom jménu toho datového typu zakodovaná dílka v bitech. Jo. Čili máte int 8, což je vlastně jako char, pak je int 16, 32, pak jsou jako unsigned varianty tady toho. A to je prostě z toho důvodu, že Postgres podporuje hromadu platform, ale C-čko nedefinuje přesně, co je int. Jo? C-čkový standard, když se podíváte do tady na to wiki, tak definuje jenom minimální dílku v bitech. Jo? Takže třeba říká, integer je minimálně 16 bitů. No ale vy všichni znáte integer jako 32-bitovou hodnotu. Že? Jo? A tohle to se může měnit podle platformy. Jo? A to je problém samozřejmě při interpretaci těch hodnot. Že? Takže prostě proto máme tyhle ty datové typy a pokud je to jako možný, tak používáme tady tyhle ty datové typy. A tím jako řešíme portabilitu. A samozřejmě, aby to bylo jako větší legrace, tak SQL-ko definuje jako integer a číslo datové typy taky, ale tam je to hodnota, tam je to dílka v bytech. Jo? Aby to jako nebylo úplně jednoduchý, tak prostě máte int 2, a to není jako dvoubitový integer, ale pak máte int 8 a to už by se mohlo plést, že jo, třeba. Jo? Čili na tohle je potřeba jako dávat pozor. A samozřejmě z toho, že jsou to jako hodnoty s jinýma datovýma dílkama, tak z toho plyne problém třeba, když jako formátujete něco jako v textu. Jo? A proto jsou tam nějaký jako takovýhle makra, který vám pro tu danou platformu dají ten správný formát. Ale teď samozřejmě se dostáváme k tomu, jak interpretovat správně ty jednotlivé hodnoty. Jo. Dostanete datum a teď už prostě víte, že to je třeba integer 64. Jo, to je 64-bitový integer. No ale k tomu jsou, Postgres má na spoustu věcí takovýhle jako makra, takže jsou makra, které se jmenují datum get, který vám to přetypuje na ten správný datový typ v C-čku. A můžete to jako interpretovat. Tohle to je jenom jako malej subset těch maker. To, co je tady zajímavé, že někteří jsou tam dvakrát. A to je jenom proto, že já jsem to grepoval, že jo, samozřejmě, takže kolem toho jsou nějaký if-defy. Jo. Ten problém samozřejmě je, že na některých platformách se 64 bitů vejde do 64-bitového pointeru, ale když máte 32-bitovou platformu, no tak tady to už jako musíte předávat odkazem. Že? A proto tadyhle na některých platformách je to prostě jenom přetypování jako na integer a na některých platformách je to vlastně dereferencování pointeru. Jo? Čili je důležitý tyhle ty makra používat ve vašem kódu, aby ten kód byl portabilní. Tak to bylo vysvětlení toho, co je to jako datum a jak přistupovat, jak interpretovat ty datum hodnoty. Ten další problém, to, co jsem tady v tom zdrojáku ukazoval, tak bylo tady to function args. Že? A to souvisí samozřejmě zase s tím typovým systémem, protože C-čko a SQL-ko má úplně jiný koncepty, jak přetěžovat funkce. V C-čku nenadefinujete dvě funkce se stejným jménem, s jinýma argumentama. To prostě nejde, že jo? Stejně tak v C-čku nemůžete předávat jako třeba integer, ale říct mu, že je to vlastně nálhodnota, že je to nedefinovaný. Jo? Protože tam zase je ten rozdíl mezi tím, co znamená jako nál jako mezi C-čkem a SQL-kem. No a proto existuje prostě tohleto makro, který
fakticky se reprezentuje nějaký pole informací o těch jednotlivých argumentech, kde je ta value hodnota, je tam informace, jestli to je null a takovýhle věci. A vy potom můžete přistupovat k těm jednotlivým argumentům přes makra, který se jmenuje getArg. Jo, a zase pro ty jednotlivé datové typy, takže je tam třeba makro pg getArg int32. Jo. Čili já tady, když se podívám do toho souboru, tak tady vidím prostě nějaký funkci, která, já nevím ani co text overlay dělá, ale tady to vezme první argument, protože to indexovaný od nuly, že jo, tak první argument vezme jako text, druhý argument vezme taky jako text, třetí argument vezme jako integer, tady si to jako nedělá starosti s tím, že by to bylo jako, ne 32, to, že by ten integer byl kratší než 32 bitů, druhý, že jo, a pak to zřejmě teda nějakým způsobem tadyhle to předá do už normální C-čkový funkce, která je tam jako dělaná, jo. Ale samozřejmě tyhle ty function args, to jsou jenom ty funkce, který vy chcete přistupovat k ním z SQLka. Ve chvíli, kdy se dostanete do toho světa C-čka, tak už to můžete předávat normálně, jo, tam už jako, tam už žádný problém tohohle toho typu není. A samozřejmě těch getArgs makro je tam to sam, zase hrozně. Ono fakticky to volá jenom ty makra, který už jsem ukazoval předtím, to datum get int na nějakým generickým makru, který přistupuje k tomu, k těm argumentům, jo, v těch funkcích. Tak. Já jsem zmiňoval Varlenu, a vlastně už jsem jako víceméně vysvětlil, o čem ta varlena jako je. To je jenom jako variable length array a reprezentuje to všechny ty datové typy, které jsou předávány odkazem a mají neznámou dílku toho ty hodnoty. To znamená text, byte array, já nevím prostě co všechno, co si můžete představit jako geometrický datové typy v PostGISu. Prostě když neznáte dílku, tak je to uložený jako varlena. Jo. I když ten typ nahoře se jmenuje jako jinak, tak dole ta reprezentace je varlenu. A tohle to je víceméně jenom jako přepsaná ta funkce. No, pardon. Tohle to je ten C string to text, co jako dělá interně. Jo. On prostě pustí nějaký, naalokuje si paměť, což je ta odpovídající dílka plus ta hlavička pro ten buffer. A pak do toho prostě nastaví tu dílku a nakopíruje tam ty data do toho bufferu a vrátí vám pointer na ten buffer. Jo. Žádná další magie tam jako není. Samozřejmě jsou tam nějaké optimalizace, že ty hlavičky můžou být jako kratší než ty 4 byty a tak dál. Ve chvíli, kdy k tomu budete přestupovat přes tyhle ty makra různý, tak byste s tím neměli mít jako problém. A já ani jako ty detaily neznám, já taky jako používám tyhle ty makra. No, to je to, co já jsem jako říkal. Co jsem vůbec jako nezmiňoval, tak je error reporting, jak jako logovat věci do toho serverového logu. Jsou tam dvě základní varianty, jak jako zapsat jako něco do logu. Jedna je úplně jednoduchá, to je jako interní message, který pro případy, které by se jako neměly stávat. Jo, jsou nějaké interní vývojářské věci, jenom zapíšete e-log, warning a ono vám to nějakou hlášku. Můžou tam být samozřejmě tady prostě nějaké argumenty pro formátování a tak dál. To je úplně jednoduchý. Problém je, že tohle to není součástí toho překládání pro uživatele. Jo. Vícejazyční hlášky. Nevím, jako kolik lidí běhá Postgres ve francouzštině třeba, ale tak jako OK. Pro logování třeba uživatelský chyb, jako tady nepodporovaný argument, jako chybná hodnota nebo prostě něco,
tak se používá report, což jako vidíte, že je jako daleko složitější. A to je jednak jako podporovaný pro ty překlady, ale hlavně tam můžete zadávat nějaký další detaily. Jo, můžete tam dodat jako detail a nějaký třeba i hint, jak to opravit. Jo, tady jsem použil prostě nějakou jako příklad z nějakých těch JSON funkcí, kde to říká null hodnota, prostě není povolená a zadej tam prostě něco. Jako, jo. To je jako úplně jednoduchý. Já většinou při vývoji používám tohleto až na konci, prostě když vím, co jako potřebuji hlásit, tak to předělávám tady na to složitější. Už jsem zmiňoval ty aserty, to je úplně jako runtime checky. Úplně jednoduchý je, že vy tam řeknete, máte nějakou očekávanou hodnotu nebo něco, co by mělo být splněné, nějaké invarianty na vašich objektech nebo prostě něco. Hodnota musí být vždycky kladná, jo? Nebo prostě takovýhle věci. A vy to prostě zadáte do toho zdrojáku. Bych tam tady třeba napsal, jak se bylo, hello world. Tak bych tady mohl napsat prostě assert a nějaká podmínka prostě, jo. A v tu chvíli, kdyby ta podmínka byla jako nesplněná, tak mi to prostě spadne. Vygeneruje to core soubor a tak dále. To se stane jenom v okamžiku, kdy je to zbuildovaný tadyhle s těma assertama, potom v produkčním buildu samozřejmě ne. Čili jako když chcete proti něčemu být chráněný i v tom produkčním buildu, tak to musí být normální if prostě, jo. Samozřejmě v produkčním buildu jako nechcete, jako by to generovalo core soubory, jo. Já tohle to používám jako furt. Jako ve chvíli, kdy dělám něco jako složitějšího, tak mám i velice složitý jako validování nějakých jako struktur C-čkových, že to skutečně jako dává smysl, jo? Že tam není třeba hodnota, která jako je mimo pořadí nebo něco takového. To je hrozně užitečný. Ve chvíli, kdy máte něco, co jako potřebujete debugovat přes GDBčko, tak za prvý mě se osvědčilo jako vypínat optimalizace a tak dále, jinak vám to řekne. Jo, tady je argument, ale já nevím, jaká je to hodnota, protože to jsme vyoptimalizovali v těch binárkách, že jo, to je jako smůla. Tak v tu chvíli jako stejně máte jako velice omezené možnosti, jak debugovat ten problém. Další věc, co se mi osvědčilo, je, že prostě můžete napsat jako set print elements 0, pak vám to jako vypisuje v tom zdrojáku, ve stack tracy všechny třeba celý dotazy. No. Jinak vám to jako ukáže jenom jako začátek selectu, ne celý ten dotaz a je to užitečný. Ve chvíli, kdy Postgres pro komunikaci mezi procesama používá signály často, což ale znamená, že ono vám to bude chytat to GDBčko a bude se jako na tom zastavovat. Vy to samozřejmě můžete jako říkat jako control a tak dál, ale úplně nejjednodušší je prostě vypnout siguser 1 a Postgres potom, nebo to GDBčko poběží, aniž by se jako interruptovalo. A co je samozřejmě užitečné, je, že když jako se připojíte k Postgresu, tak můžete zjistit PID toho procesu, ke kterému jste připojeni. A k tomu potom můžete připojit jednoduše GDBčko z vedlejší konzole a můžete přesto debugovat samozřejmě. Že? A na to slouží tahle ta funkce, která vám řekne to aktuální PID. Taková poměrně specifická věc v Postgresu je memory management. Jako memory management v C-čku je peklo. Jo? Ve chvíli, kdy naalokujete hromadu přes malloc nebo přes něco, hromadu nějakých kousků paměti, tak vy si musíte všechny ty kousky paměti jako pamatovat, abyste na nich potom mohli dělat, jako je uvolnit, jo? Po zpracování toho dotazu nebo ve chvíli, kdy už je nepotřebujete. Což je problém ve chvíli, kdy tam třeba může dojít k chybě. No a ono vám to jako vyskočí někam do nějakého error handlingu, no a pak už jako tam neznáte, že jo, ty kousky ty paměti a tak dále.
No a k tomuhle tomu důvodu, z tohohle důvodu Postgres má něco, čemu se říká memory context, a což je jenom jako, můžete si ten memory context představit jako, jako něco, co vám automaticky udržuje nějaký seznam toho, co jste naalokovali. A ve chvíli, kdy už nepotřebujete, vyskočíte třeba z nějaký funkce, tak Postgres řekne, hele, tadyhle to už, tyhle kusy paměti já nepotřebuju a všechno vám to uvolní. Jo. A jednoduše to můžete představit tak, že tam se vytvoří nějaký memory context, což je seznam. Jo. Samozřejmě je to složitější, ale koncepčně je to jako seznam alokovaný paměti. Vy se do toho přepnete, pak se tam alokují nějaký kousky paměti a pak se jako vrátíte do jiného memory kontextu a tenhle ten, ve kterém jste alokovali ty kousky paměti, tak se udělá jako delete. A tím se to všechno uvolní a vrátí se to jako operačnímu systému nebo glibc. Postgres, ono je to samozřejmě složitější trošku, v tom, že Postgres si udržuje nějaký hierarchii těch memory kontextů. A ty memory kontexty mají kratší a kratší životnost. Jo? Takže prostě, když zpracováváte dotaz, tak máte nějaký top memory kontext, který prostě existuje celou dobu vaší sešny. Pak máte dotaz, pak máte memory kontext, který platí pro ten jeden dotaz, který právě vyhodnocujete. A pak máte třeba memory kontexty pro ty jednotlivé operace až na úroveň jednotlivých řádek. Takže když třeba vyhodnocujete nějaký výrazy pro ty jednotlivé řádky, tak to se děje v tom nejkratším memory kontextu, který se resetuje velice často. Pak se dokončí třeba nějaký join nebo něco, vrátí se všechny výsledky a uvolní se paměť pro ten join. Jo? Z tohohle pohledu Postgres jako nemůže mít memory leaky, protože ta paměť jako nikdy není jako úplně netrackovaná. Ale samozřejmě může to být tak, že se někde alokuje jako zbytečně moc paměti a alokuje se v memory kontextu, který je, žije díl, než jako vy potřebujete, nebo něco takového. A tudíž jako tam jako memory leaky fakticky jako být můžou. Jo. Ale současně existuje funkce, která se jmenuje memory context stats. Vy když se připojíte přes GDBčko tady k tomu a pustíte tuhle tu funkci, tak ono vám to do serverového logu zapíše všechny ty memory kontexty, které aktuálně existují. A včetně velikostí. Takže vy víte aspoň v kterém memory kontextu, v které části kódu to tu paměť jako alokovalo. Jo? Velký problém samozřejmě jsou externí knihovny. Jo? Vy když použijete nějakou externí knihovnu, třeba na parsování, zpracování XML, tak ta knihovna vůbec jako netuší o tom, že existuje něco jako memory kontext. A bude to stejně dělat přes ten malloc. A tudíž v tomhle případě jako je důležitý skutečně jako explicitně uvolnit potom tu paměť. Což ta knihovna většinou říká, jak to jako udělat. Že? No, co jsem zmiňoval předtím, tak je, že Postgres má nějakou třídu nebo systém jako objektů. Jo. Protože vy, když si představíte třeba exekuční plán, tak to jsou všechno operace, které generují nebo zpracovávají, mají vstupy jako nějaké relace, prostě tabulky nebo prostě něco, co můžete si představit jako sadu řádek, nějaké virtuální tabulky a produkují další virtuální relace. Jo? A tohle to Postgres jako reprezentuje jako takže je celkem přirozený reprezentovat to jako podtřídy nějaký třídy. Jo? A k tomuhle slouží nějaký node koncept v Postgresu. Já nebudu úplně zacházet do detailů, protože na to už stejně není čas, ale je to vlastně systém tříd, který je simulovaný přes C-čkový struktury, který vždycky na začátku mají prostě nějaký jako generickou strukturu jako prvního člena a to definuje, co je to vlastně za objekt. Jo. A jsou tady samozřejmě ty jednotlivé nódy, jsou definované v hlavičkových souborech, které odpovídají těm jednotlivým fázím zpracování dotazu. Jo. Čili na začátku jsou nějaký parse nódy, to jsou výsledky toho parsování dotazu
základů. Pak se to mění na nějaké prostě path nody, což jsou nějaké způsoby, jak přistupovat k tabulkám, k relacím. Ve finále je tam prostě nějaký plan nody, což jsou víceméně varianty tady toho, těch cest, akorát jsou tam nějaké jako další dodatečné informace, které jsou důležité pro exekuci. Parser nebudu zmiňovat se. Existuje SPI, což je nějaký serverový rozhraní, jak jako vlastně z backendu pouštět dotaz. Je to hrozně mocný a je to způsob, jak si jako ušetřit spoustu práce ve chvíli, kdy třeba děláte nějakou jako extenzi. Jo? Potřebujete třeba přistupovat k tabulce a potřebujete, aby to bylo v C-čku, tak vy si uděláte prostě jako novou funkci a já bych to třeba v tom Hello Worldu mohl z ní jako běhat dotaz na té aktuální databázi úplně jednoduše. Jo. Jenom bych prostě říkal, inicializuj SPI, pust mi tenhle dotaz, vrať mi řádek, konec. A to je skutečně jako na 10 řádek dotaz. Jo. Já to tady možná někde mám. Tady vypadá prostě takhle funkce, která připoj se k SPI, vyhodnoť dotaz, vrať mi počet řádek, který tomu odpovídá, a pak je tady nějaká iterace přes ty jednotlivé řádky a výpis. Jo. To je úplně jako jednoduchý. Je to popsaný v dokumentaci, je to jednoduchý způsob, jak přistupovat k tomu. Používá se to i interně. Jo, třeba při alter table add foreign key, to vlastně interně nepřistupuje k těm tabulkám jako přímo, ale jenom to vygeneruje nějaký join a pustí to ten join. No. Patch reviews, já jsem víceméně zmiňoval, jakým způsobem jsou organizovány commit festy, ukázal jsem vám ten CF bot, ukázal jsem commit fest aplikaci a pak už jako ty jednotlivý patch reviews jsou specifický pro ten konkrétní patch. Tam jako nemám jako úplně, co bych vám jako doporučil, než prostě zkusit stáhnout si to z toho mailing listu, aplikovat to jako na zdrojový kódy, pustit ty testy, podívat se přes nějaký git diff nebo něco takového na to, jaký změny tam skutečně jsou udělané. No a to je vlastně konec. Tak já doufám, že se vám to, že aspoň trošku to dávalo smysl. Je to samozřejmě jako hrozně zhuštěný a snažil jsem se tam pojmout ty nejdůležitější věci, ty nejdůležitější aspekty, specifika Postgresového kódu. A pokud byste měli nějaké dotazy nebo vás něco zajímalo, nebo chtěli jste třeba zkusit napsat nějaký patch a nevěděli jste, jak začít, nebo nevěděli jste s něčím rady, klidně mi jako napište na ten soukromý e-mail, který byl úplně na začátku. Tomáš Vondra mé. A já nemám problém jako vám jako s tím pomoct. Jo? A to je ode mě všechno.